Po delší době pokračuju v hraní. A úplně nevím, kde jsem skončil. Mám dojem, že mám jít na dvě rande. No, to vypadá. Ježíš, Maria, jsem v opice. No, tak musím si to zase připomenout, jak se to vůbec hraje. No, samozřejmě tady je to navádění, kterého se těžko zbavím. No nic, takže já tady mám nějaký policejní mise, ty jsou tři, ale já bych chtěl udělat... Já nechci dělat teďka ty mise, asi. Já se asi podívám prostě ven. Musím si koupit nějaký oblečení gangsterský. Nějaký no, normální nemají, oni mají sami takovýhle šílení. Nebo aspoň většinou. A když si vemu fichtla, nebo mám něco v garáži, myslím, že to samý blbosti, že jo. Přístup k vozidlům, motorka, ale docela dobrý. No tak to já si vemu tohle. Jak si to vemu? No, jo, tamhle mi někam ukazuje, co to je za. Jo, to jsem si tam dal já. No, ale já se potřebuji podívat. Tamhle na mapě mám různé věci. Mě zajímají, jak to, že tam nevidím tu zelenou? On je nějak daleko, nebo co? Já zase s tím neumím hejbat, s tou mapou. Pravý kontrol je legenda. Začátek mise zelený. Tamhle. Start závodu, policejní kšeft, dobrý, asi můžu nechat zaplý asi. Sběratelský předměty. To je tohleto, to je ty, co jsem našel. Tak. Ečko, cíle, to je tamhle vlevo. Kolečko přiblížit, to umíme. Ale jak se posouvá, jo takhle, no jo. Dobrý, ještě jak se maže tady to. Dvakrát tam, kde jsem. Fajn. No a to, hele, jo, tady je ta bitka. To jsem nepřežil. Tak tam teď nepůjdu. Doufám, že mi to nezmizí, že to budu moct udělat později. No a kde mám rande? Já chci na rande? Sakra. Vzal jsem si na to pořádnou káru. Já se dostanu nejdřív někam na silnici. To bude asi, tudy to bude. Dobrý. Tak. Tamhle je vlevo něco žlutýho. Když se podívám doleva, to bude někde až tady, že jo? Tady je to. Já vlastně to mám krásný auta pro toho páprdu. Na to se mu můžu vyprdnout teďka. Tak já se podívám do mobilu, ne? Tady se nějak dívalo do mobilu. Hlášení. Hlášení nechci. Nebo že musím znovu zavolat. Žádný kontakty, jo, cože? No, kam se mi to podělo? Zprávy. Někdo mi vymazal mobil. Na to hlášení tam nějaký bude, že jo? Ještě jenom projedu, tohle mě stejně moc nezajímá. Zpátky. Já už to mám přečtený, sociální, to bude něco na internetu. Jo, to mě taky nezajímá. Já mám vygumovaný mobil. No to, že nemám kontakty, nemám. Já už jsem se s nima domluvil a pak jsem to ukončil, si to moc dobře pamatuju. Teď mě chtějí o to obrat. A tamhle mám nějakou ženskou na radaru. To bude někde tady nahoře, to bude někde daleko, kdo ví kde, že jo? Tady. A Mandin fotograf, jo. To nevypadá jako rande. No, asi se tam vydám. Nebudu přece začínat nějakou prací. Jdu se podívat na toho fotografa. Dám si tam navigaci. Uvidím, co to bude. Tak. Ježišmarja, tady se jezdí po druhé straně furt. Ještě to nezměnili za tu dobu, co jsem to nehrál. No, jinak jsem si tam, trošku jsem to dal hlasitějiš, než jsem to, vlastně nevím, jak jsem to měl dělat. Tak doufám, že to nebude moc nahlas. A kdy mě
to vede, proč nejdu po hlavní někde, ale tady jsem nebyl, tady se musím jít pomodlit. Já si musím koupit nějaký hadry normální, tohle není růza. Tak teď se pomodlím. No a taky hraju ve Full HD na skoro nejlepší grafiku, akorát vyhlazování mám nejnižší, jinak mi všechno na nejvíc. Protože nestreamuju, tak vypadá, že by to mohlo stíhat. Ještě nechci za... ne. No, musím si trochu zvyknout na to řízení. Pár bouraček se stane, no. Proč mi vyplo... Proč se mi neukazuje navigace? Jak je to možný? Se mi to zrušilo, že jsem měl kola... Hele, tady je taky ženská. To s ním mám zase zpívat, když mám vypnutý písničky, to se mi nechce, ale když je blízko, tak já tam jdu. Nebudu jezdit přece na druhý konec města. No, uvidím. Dřív to vyřídím tady. 300 metrů. Zátah na drogy. Zlikvidujte zločince, nechci zlikvidovat, já jedu na rande, nechte mě být. Já tam dojedu poslepu, když mi furt berou navigaci. Tak to střihnu takhle doprava. Si vydělám $37. No a jsem tady. Tady to někde má být. Tady. To není rande, sakra. Co to má být? Je, hele. Není nějaká moc velká. Třikrát větší než její ruka. Ježíš, ta s tým nadělá, tak to někam zahodím, ne, do kanálu a je to. Don't worry, Tiffany. I'll take care of it. Thanks, Wei. You're the greatest. Tak to nebylo rande. Komu mám zase volat? Já se potřebuji převlíknout. Rajno, tam to já mu zavolám. Šéfe, mám pistoli. Volám mu hned přímo tady před tím barem. Ach jo, člověk se chce jít převlíknout, chce si jít na rande a už mu to tady komplikuju. Sejděte se s Raymondem někde, bude tam on čekat. Dobře, já to nejdřív vyřídím. Pak si jdu koupit nějaký normální hadr a sundám si ty brejle. Protože to je příšernost. Ne, dobrý. 500 metrů, v klidu. Já jsem se ani nepřečet, kde se mám setkat, asi to bude... Ne, to asi nebude v nějaký kavárně, tam si asi pistoli předávat nebudeme, když jsme poldové. To bude někde na nějakém odlehlém místě. Tady, já to věděl, vypadá to odlehle, no jo. Andrew? What are you doing here? Where's Raymond? This is something I wanted to handle personally, Wei. Do you have Charlie Pang's gun? Yeah. I'm sure you've noticed that guns are something of a rarity in Hong Kong. Not like in the States. This particular gun is quite important. So who's the dead guy? I was hoping you'd help me with that, actually. Officer Shen, take up a firing position. No, oni mi snad dají už pistoli teďka, já nechci ještě střílet. Okay, you ready? Zamířím, vystřelím. No a co? Odlejo. All right, listen. It's simple. We'll have to recreate the fight. No tak mě naučí střílet, daj mi do ruky pistoli a už to bude GTAčko.
Levej kontrol se skrajů. Dobře. Střílejte do zvýrazněných objektů. Dobrá, ta televize. Rourio. Světla. Střelba na slepo. To je asi bez míření. Likvidujte nepřátelé. Kůž, který vykosím, tak se tam zase do dveře. Vůbec mu nevadí, že jsem ho trefil do ruky. Tam běhá dál, ještě do nohy. No, v pohodě, tak. To dostal do hlavy umelem. Ale tady ještě někdo je. Tak. Přeběhněte do druhého krytu. Ano. Tak. Likvidujme přátelé. Já se s nima nebudu párat prostě. Uřím do hlavy, tady asi umřít nemůžu, když mě to učí. Always deads. Se mi líbí, že já je trefím do ruky. Co je? Vždycky mám levej shift, přeskočím. Já tam chci, jo. Na to nějaký skill. Co je? Při přeskoku se zpomalí čas, to víme. Tak asi se mu měl dobit takhle. Jsem to moc pomalý, dobrý. Teď se mám schovat za tohle, jo. To mi asi moc nepomůže. No, tak tohle mám zabít. No, co chceš? Zabijte dva nepřátelé mocí střelby při přeskoku. Aha. Kdybych si to mohl nejdřív přečíst, já to nestihnu. Těch. Dobře. Nepojízdním auto, že mu prostřelím pneumatiku. Dobrý. Your weapon, officer. Good firing, Way. Pendrew! What are you doing? I told you he wasn't important. Now he is. He's going to help us nail Charlie Pang. It's for the greater good, Way. You understand? I don't think I do, sir. Way, I know who you are. You're just like me. You do what must be done. Local PD is on their way. You should go. No, a to jsem chtěl jít na rande. Co mi to dál? Takže. Jdu se převlíknout, protože nechci tady chodit s takovým zjevem. To mají většinou lidi ve zvyku, když to jde si upravit toho člověka, tak udělají fialovou opici a s tou tam chodit. A to já teda nechci, ale zpět do hry. Ježíši Kriste, já nemám chvíli klidu. Poldové jdou po mně neprávem, au, já jsem taky polda. Tady zajdu do toho příkopu, tak mě nenajdou. Jo. Ježišmarja, to nemůžu řídit. No. Já jedu nějakým jiným směrem, sakra. Protisměrem. Když tak on na mě poštve vlastní posu. Poldy. Další. Nesmím se vysekat. No dobrý, hurá. Inspektorka. Vykradená restaurace paníčů. Dostali jsme tip na to, kde se nacházím. Machr. Daleko zaparkovala dodávku, takže můžu napíchnout touto sledovat. Já chci jít na rande, rozumíte tomu? Tak, co děláš? Už tam zase mám na mapě dvě ženský. Ale já musím koupit hadry. Takže já jdu kupovat sem. Jestli sem ta...
Jdu tam. Musím do nejbližšího krámu. Tamhle to vidím na mapě, takže jdu tam. Kdybych se měl zbavit těch gangsterských nádrů, tak to musím napravit. Aspoň si sundat ty brýle šíle. Tady, tady se asi nic nepodá, to bude z druhé strany. Kudy to zase jedu? No, tam už to vypadá líp. To je tady. Tak. Konečně. Prohlížet zboží, co pak tady máte? Já musím jít nejdřív na Braille. To je to nejdůležitější. Jenže asi tady, já si můžu koupit tak maximálně jiný, takže já si koupím aspoň jiný. Si to tady nemůžu převlíknout. Štěpici mám ještě tady tu hroznou. No, to už mi to tolik zase nevadí. Tak, co tady s tím? Jak tady poznám sakra? Jestli mi to dává bonusy tam, ale jo, tady to. Získáte plus procent síly v kontaktním boji. Plus 10% síly, ale to nemám v tom. Tady bych měl sadu, takže asi nechám asi tohleto. Abych tady nebyl půl hodiny. Tak. No a ještě se podívám. Nepodívám, tady nemají kalhoty. No, co tady mají za řetízky? Prstýnek, děkuju. Mince na řetízku, jo. Fuj, to nechci. Na co hodinky? Hodinky jsou dobrý, si vemu. No, akorát ještě tamhle ten fialový náramek bych nechtěl, no. Když bílý hodinky, no. No, už vypadám trochu líp. Ještě bych potřeboval čepici zahodit. Tak ještě zajedu do nějakýho krámu. Ale už musím podívat na mapu, kde to asi tak bude. Tady. Nebo že bych to střihnul sem. Tohle bude asi blíž. A to vemu sem. Tohle je dál, tady bude něco zajímavějšího. Snad tam budou mít čepice. Hele, tamhle jsem nebyl. Tak se tady hned pomodlím. Co dělá? No proto. Honem se zbavit čepice, pak už budu vypadat jako normální člověk a budu moct konečně jít na to rande snad. Už teď jezdím na motorce, protože mi ji dali. Tak si auto spíš. Je moc nebezpečný. Tak 250, 200 metrů, 150. Jsem tam. Kdyby to mělo někde být, už jsem tady. Tak. Stup. Máte tady čepice? Mě tady nemají. Mají tady aspoň kalhoty, ale počkat, když už jsem tady, jak se podívám. Jestli tady mám něco dosady. Nemám. A navíc to chce nějakou reputaci, ježišmarja. Takže já si brýlem. Jsou divný. Počkat. 10% bonusu. A to stejně nemůžu. Tohle bych mohl. 5% bonus k XP u reputace. 4000. To je sice hezký, ale... Tak tady buď člověk musí vypadat jak pako a kupovat si to kvůli bonusům, anebo vypadat nějak trošku normálně a nemít bonusy. No, tak. Ne, já prostě bez čepice neodejdu. A mě to neskoušejte. Takže dobře, takže já si přijedu sem blíž. Nebo sem, tam to bude asi taky, bude chtít nějakou vyšší
reputaci, takže já zajedu tady do nějakého staršího krámu, který je blíž, tak si myslím, že nebude chtít tolik reputace, jako ten, co je daleko, půl kilometru. Musím brzdit už z dálky, ono to moc nebrzdí totiž. 300 metrů, nebudu přes ručku. Tak, 200 metrů to už je. Zase jedu blbě, možná. Jo, jedu blbě. Sto metrů, sakra, kde to je? Tak se... No, ještě v ulici dál, sakra. Hele, tamhle něco je. Jdu se modlit. Tak, vyjel jsem hezky po schodech. Tady se pomodlím. Vždycky, než jdu do krámu, tak se musím pomodlit. Moc mi to nepomáhá teda. Modlím se, prosím, ať tam mají čepice. Tak, schválně, jestli mě vyslyšel Bůh. Tady, pak to máme. Tady. Tak. Naval čepice. Jsem do... má být. Jsem dohodnutý s Bohem, že tady máte mít čepice. No to nefunguje to modlení vůbec. 5% síly. No. Tak já si, ne, já bez té čepice jsem řekl, že neodejdu, takže bez ní neodejdu. Že bych si zrušil ten bonus. A ne, nezruším, ty kalhoty nejsou tak hrozný. Ještě se podívám na brýle. No, ty hrozný jsou. Tak já tu čepici snad neseženu. Tak ještě se podívám do jednoho krámu, to bych mohl zkusit třeba tady. To je taky blízko. Máš se motat po silnici, tupče. Tak. A jsem tam. Tentokrát se modlit nebudu, jak to koukám. To stejně nemá žádný význam. Teda jako v té hře to význam má. Protože mi to přidává životnost. Tady to je. Co na mě... Co mě tady filmuš? No. Máš po mobilu. Teď čumíš, co? No ne, prostě tady čepice nejsou. Já si ale pak dostanu přes držku, když já si tady budu vybírat, co si chci oblíknout. Co to je, proboha? Jdám na Sibiř, kdybych šel. Boty. Co mám vůbec za boty? No, jaký divný. To bych si mohl koupit nějaký. Nějaký lepší. Jenže já je mám do sady, sakra. Až se rozhodnu, že tu sadu zruším. Nebudu. A ani kdybych to mohl, tak si to brát nebudu. Ať mi to dá třeba 100% bonus. No. No, takže to je... No, já bych to mohl udělat jednoduše. Jít domů a tam si prostě sundat čepici. Bude to bez práce. Já to budu muset udělat, no. Kde mám domov? Já nenajdu domov zase. Tohle to jsou kšefty. A já bydlím tady. To bych musel jít takovou dálku, jenom kvůli tomu, že si chci sundat čepici, to je přece pitomost. Ale co mi jiného zbyde? A navíc tady mám stejně misi. Píseň pro Tiffany, no já jsem tam nedošel asi, nebo... No jo, já jsem tam nedošel, já jsem šel sem, ježiši. Asi teda, si myslím. Takže jdu zpátky. Jdu domů, nemají tady čepice nikde. Bych mohl někoho přetáhnout. Přes hlavu a vzít si jeho čepici.
Já už nechci tu motorku. Tak to si vemu. Vypadá takový naleštěný. Tak. Tady stojí a čeká. No, kdyby utekla, mohla žít. Tak, jenom kilák je to daleko, akorát, že tady budu trošku klíčkovat. Os jsem to vybral. Dokonce ani žádný provoz tady není. Ale jedinka vám je? Já jdu blbě. Hele, to je nějaký krámek a na to kašlu, tam už jsem určitě byl. Jsem čekal, že mi budou ukazovat, kam mám jet. To si musím ještě dívat na mapu drze. V životě jsem tohle nedělal. To je tím, že jsem na sebe navěsil ty opičár. Kdybych je na sebe nenavěsil, se jdu někudy jdu, ne? Úplně. Tak bych takový starosti neměl. Já musím reprezentovat, jo? Nemůžu tam chodit jako opice. Já tady pěkný bordel, no, tak to trošku rozsekám. Tohle jsem zrovna neměl v úmyslu, takhle zaparkovat teda jako. Musím vlíst předním oknem. No, tak takhle parkuju já. No to jsem si polepšil teda. Co to je za popelnici tohleto? To nejede. Ten tupec tam zase čeká, abych ho zajel. To se vemu tady mojí cestou. To tady boostnu do kopce. A teď? Ohoho. Nevidí, že letím. Za. Ty lidi nekoukají ani nad sebe, aby uhly. No, už se konečně blížím do kilometru, jedu půl hodiny. No, už jsem ujel půl kilometru, jsem dobrý. No, na druhou stranu asi tohle, když jede takhle hezky pomalinku, tak nemůže stát nic zlýho. Tady bych třeba omylem mohl zastavit na misi a vzít si, což nechci. ...300 metrů. Já vím, že jedu v protisměru, ale to vůbec ničemu nevadí. No už tady jsem, tady bude někde nějaká odbočka. Zase tady nebude, se uhnu blbě. Tak, teď je tady odbočka. Proč se tady srocují ty lidi, který musím přejet? No a jsem tady. Tak. Jdu si sundat čepici, to je moje mise. Tak, kde mám teď šatník? Okamžitě. Ne, záchod, tam se převlíkat nebudu. Nebylo někde nějaký ramínko tady? Tak, konečně, čepice, vlastně no. Sundej si bez čepice, takhle. Konečně vypadám normálně, ještě ten náramek. Solární energie, tak. Ty hodinky se mi sice moc nelíbí, mám nějaký jiný. Falešný hodinky, ukáž. Jsou lepší tyhle teda. No, tak, můžu konečně jít. No, konečně, můžu hrát za normálního člověka, možná ty brejle bych si jaký sundal. Ale celkem jdou. No, a teďka konečně teda po 3 hodinách jdu na to rande, kam jsem původně chtěl jít. Trošku rozhašený. Tak. Na mapě vidím 2 ženský. To vidím od začátku. Ještě jsem se tam nedostal, i když jsem myslel, že jsem se tam dostal. Tak. Do BMBM klubu, ale ne předně. Do zelený značky ne. Sem ne. Já potřebuji dovnitř asi, nebo tady
venku, že by to bylo. Venku na mě nebude čekat dešti, ne? Tady. Jsou nějaký dveře? Tam by se dalo jít. Ne, se nedá jít. Radši se tady porozhlídnu ještě takhle ručně. Hele? On se tam dá jít, fakt? Aha. Hey, Tiffany. Oh, you're here. I've got everything set up. There's no escaping karaoke here, is there? You wanna sing first? Ne, zase musím zpívat. Musím ukázat, jak jsem dobrý zpěvák. Ježkovy zraky. Výběr skladby. Skóre 98 se nahrál. Tak. Jak. Musí zopáknout, jak se to hraje. Akorát, že škoda, že tady není ten zvuk. Já bych ho možná mohl zapnout, jenom by potom YouTube něco namítal, ale asi mi to nevadilo. Já radši to nebudu pokoušet, no. No, zatím je to jednoduchý. Už je to horší. A už nebudu mít 100%, no. Jen co jsem to dořekl. Zajímavý. Tichý karaoke. Je to nějak zrychluje, nebo co? No, když dám nahoru, jak se to posune o jeden řádek. Když to držím se shiftem, tak o dva. To je vlastně celý. Já musím být, tam být včas, když je tam ta modrá čára. To je škoda, že jsem to na začátku zmrvil, to vypadá, že bych to dal na 100%. To by byl možná nějaký achievement. A možná taky ne. Tak, to bude konec. Není. To normální dílka písničky snad. Já snad příště zapnu hudbu a uvidím, co YouTube na to řekne teda. Mě je docela zajímalo, ale zase kdyby to úplně zrušil, nebo on to asi tu hudbu z toho ne to. To dělá Twitch, že to mutne. Že YouTube to buď to zakáže někde, anebo všude. Anebo to tam nechá s tím, že si tam dá svoje reklamy. No, 99%. Mohl jsem mít 100. Is there anything you like me to sing? Ne, no, už thanks. Ne. No. Maybe next time. I should get going. Really? So soon? You don't want me to sit on your lap and sing for you? That's the kind of thing clients usually want. Well, put it like that. Let's go sing. You ready to go crazy? I'm a pro, so try to keep up. Stand up! Trošku reputace jsem dostal. Zobrazení nefritových sošek na minimapě. A nový písničky, dobrý. Ukažte, jak se to tady, Ečko, ne, Kvéčko, jo, na minimapě, ne na týhle mapě, aha, i to je dobrý, budu teďka ty sošky vidět, tak to bylo jako to rande, jo, jak se, kudy se odsaď leze, puste mě ven, asi tudy, ne, to tudy určitě ne.
Kdyby tamhle? Jo, myslím, že jo. Tady jsem se minule mlátil. Tady by mohl být východ, tak. Takže jedno... Rande mám. Ty ženský nedají pokoj. Já se z toho zblázním. Tak už zase mám dvě nějaký rande nebo co. Tohle asi rande nebude, ale to je tady. Not pink. A tady to je daleko, takže já to vemu nejdřív sem. Tak. Jde mi nějaký auto. Tamhle tím jsem přijel, už tam asi to. Tak daleko chodit nebudu. Co to je? Ježišmarja, to vypadá jak nějaký elektroauto, ty vypadají vždycky tak úplně příšerně, hnusně. To je vždycky snad soutěž. Musí vyrobit tu nejhnusnější auto, když je to elektroauto. Vyrábíte elektroauto, tak dejte mi sem nějaký návrhy. Tohle je moc hezký, to ne, tohle vypadá moc cool, to je taky, to taky nemůžeme použít. Jo, tohle je pěkně šerený, no tak to berem. Takhle to musí probíhat, protože jinak to nedokážu vysvětlit. To vůbec nejede, je to šeredný, ještě to nejede. Je, co jsem si to vzal. A tam s tím dokulhám, těch 300 metrů to ještě snad ujede. Jedu zase blbě, že jo? Náhodou jedu dobře. No ještě musím přes ručku, ono to ani nezatáčí. Nejede to, hnusný to je, nezatáčí to. Tak, co se tady děje? I'd see if I could talk you into teaching me a few things. Okay, let's go. First thing is make sure the coast is clear. Better get rid of that cop somehow. Co to má být? Jdu se zbavit Poldy. Dobře. No počkat, počkat. Nějaká ženská mi řekne, jdi se zbavit Poldy a já jdu. No, dobře, no. Přesvědčím ho. Excuse me, officer? Yes? What is it? Yeah, I saw what looked like a drug deal a couple minutes ago. Over there. Thanks for the tip, sir. I'll check it out. Drug deal, huh? Ntawa, I have to say though, the cops in this town are kind of dumb. Oh, right. When I feel restless, I come out here and hotwire a camera, just for fun. Hotwire? Why not just hack it? I don't have the software to do that. Let me show you how the pros do it. I'll keep an eye out if the police come back. I don't think I can sweet talk them like you did though. Já budu hackovat nějakou kameru jenom protože ona to chce. Jsem tupej. Já musím ještě rychle. Sakra, já už nevím co, jak. Tak. 0, 1, 2, 3. Jednička je dobře, tady dám 4, tady bude 0, tady bude 1, tady bude 2, 4 je blbě, tak 5, 5 je blbě, tak 6, 6 je blbě, tak 7, 7 je blbě, oh, hurá, 8 to bylo. Už sobě jde. Něco tady smrdí. I didn't know you were so into tech stuff. Yeah, you know, into all sorts of crazy shit. I bet. You know, I still don't know your name. What do you mean? Well, look at my address book. You're still just not pinged to me. That's cute. I like that. So you want to set me straight? Eventually. Most likely. All right. I guess we'll see what it takes to get it out of you. Eventually. Let me show you how the pros do it. Yeah? You going to show me how to hack a camera? Of course. Čekal jsem nějakou zradu. Zobrazení bezpečnostních kamer na minimapě jsem dostal. Dobře. Tak ženský mi dávají takovýhle vychytávky. Aha.
Takže když jdu teďka na to poslední rande, tak dostanu zase nějakou vychytávku, možná. Třeba kufry na minimapě, to by se mi hodilo. Já tam chci jít něčím normálním, proboha, dejte mi něco, co vypadá jako auto. Tady to třeba. Tak, radši po vody jdu, aby ho nenapadlo, že si to vzít zase zpátky. Tak. A teďka jedu až sem. Jak je to daleko? 2 kiláky skoro. Tak jedu dobře, jedu. Tady je krám, na ten kašlu. Tak, takže si položím kameru, abych viděl dozadu. Odkopnul jsem semafor. Se mi občas stává. Teďka rovně, furt rovně. Furt leje a furt je tma. Já chci poledne a sucho. To je nejlepší čas na všechno. Tak koukám, dneska budu dělat jenom samý mise. Jenom hledání oblečení. A rande. I když měl jsem tam nějakou tu menší misi, jak mě naučili střílet, ale pistoli mi stejně nedali, což je dobře, já ji nepotřebuju. Ale tohle mě rozčiluje. Než, promiň. Nejdu po mně. Že já když jedu kolem něčeho, kolem nějaký mise, nebo nějakýho tady toho zátah na drogy, tak mi to zruší tu navigaci. A to vemu asi nahoru. Ne, nevemu to nahoru, ne, nebo jo. Vemu, já vím, ne, líp než ta navigace. Tak tohle auto stejně moc nejede. Myslím si, že to bude větší brko. Motorkář, ten bude pěkně prolitej. Já chci poledne, proboha. No je sice pěkný, že do všech her spou pořád změny počasí a změny noční, roční, ne roční ani noční, změny denní doby. Jenže pak člověk většinu času jezdí večer, v šeru, ráno, když se rozednívá. A nejlepší je to stejně vždycky v poledne, když je sucho, jasno, pěkně. Navíc je to méně náročný na výkon. Když se spojí příjemný s užitečným, je to super. Já se tady brodím v nějakých kalužích pořád. A zatím se mi to nespomaluje. Takže vypadá, že je to dobrý. Přece jenom, když člověk nahrává video a ještě k tomu ho nahrává vlastně jednu a streamuje, tak to je trošku zabere. A taky, že z toho důvodu, že ten encoder na grafické kartě, který to video vlastně kóduje, pokud to má člověk zapnutý, jakože já to mám, tak ten dokáže kódovat jenom jedno video. A když já kóduju dvě, jedno pro nahrávku, jedno pro stream, tak to druhý už se kóduje přes procesor a hrozně to žere. Tak pak to nestíhá tu hru v takovéhle kvalitě. Čistá jízda mě nezajímá, až budu chtít jet čistou jízdu, pojedu po té dálnici, ale to byla nějaká limuzína. Ale tamhle byla soška, ale já nevím, kašlu, ta je někde zašitá až za tím. Bych takhle nemohl vzít, musel někudy v oběd. A navíc jedu na rande, nic mě nezajímá, teď jsem blbě odbočil. 100 metrů a jsem tam. Tam je další soška. No, to je dobrý na té minimapě. Stříhnu to sem, tady bude nějaká vila. Mám takový dojem. No, tak mám dojem blbě. Žádná vila není. Way. Hi. Hey, Amanda. You look frustrated. What's going on? It's closed. Why is it closed? The public is only allowed in on the weekends. Oh, this sucks. I wanted some pictures for my blog. Let me see what I can do.
ustřelím zámek a půjdem tam stejně, ne? You know how I was talking about writing a book? Yeah, with your photos, right? Yeah. Co jich skočíme tady do vody. Sakra. Nejde to. Tak si koupíme zmrzlinu. To se možná nekoupí. Ježiš, otravuješ, já chci zmrzlinu. Foťák, pravý tlačítko. Promluvte se strážním, ale já si chci koupit zmrzlinu nejdřív. Trošku hňup. Hňup ve skutečnosti znamená vykastrovaný vosel, kdybyste to nevěděli. Tak, dej sem zmrzlinu, doufám, že jsem ji nekoupil, já chci totiž achievement, že všechno koupím. Já si to nemůžu... nemůžu koupit. Tak, až půjdu zpátky. Se rozednívá aspoň, sakra. Pust nás tam. Cože, úplatek? Litr? Co když teď uteču? A koupím si zmrzlinu? Jaha, tak. Jsem na to vyzrál. Tomu říkají zmrzlinu, no. To je na nuk. Ani mi to nechutná, jsem to zahodil. Tak, zaplatím úplatek, dobře, no. Co kdybych na to neměl? Musel bych přejet pár automatů na peníze. Hodí se projít. Jako mohl jsi to zamknout a jít domů? Na co tady stojíš? No jo, furt, tak vystav se někam, já tě vyfotím. Ale bude to fungovat, když ji vyfotím takhle ze zadu. Nebude. Škoda. To by byla originální fotka. Já, tak já tě vyfotím takhle trochu ze strany. Běžte za mantu. Tak je to rande, nebo jsem nějaký fotograf, sakra? Tady umříží, jo. Ježišmarja. A to jako tady tím kukátkem oni koukají skrz ty mříže, jo. To je nějaký divný. To se mi nějak nezdá. No dobře, no. Hele, kopce. To je zajímavý. Tady si chtěla stoupnout tady na ten shooter. Ne, ona si stoupne k dalším mřížím. Co ještě vyfotím jenom takhle. Taky se jí to líbí. Dobrý fotograf. That was great. Thank you so much. I can't believe you got us in here. It's no problem. I mean, it was fun. Kind of, you know, nice playing tourist in your own town. Yeah, I can see that. Thanks again, though, for taking the time to, you know, do this. Yeah, it's okay. So, was this like a date? Sounds good to me. What do you think? Definitely. I mean, yeah. Yeah, that sounds great. Well, thank you for the date then. So hey, I have an idea. Oh, really? Tell me more. To jsou mě obej. Zobrazení svatyní zdraví na mě opět. Já věděl, že mi něco dá. Hlášení ze sledování mě nezajímá moc. Tak, jsem vyřídil všechny rande.
Vypadá to, že jo. A chci ještě něco dostat. Ne, tohle nechci. Já furt chci posouvat tu mapu pravým tlačítkem myši nebo levým. A ono to furt nejde. No, takže tohle jsem, ženský jsem vyřešil. Co je tohle? Hráčské doupě. Někde mimo. A tady taky jo. Zajímavý. No. No a já nemusím nutně dělat ty mise hned, protože tady máme něco zajímavého. Přistížená Tiffany. Tady můžu ukrást to auto, co po mně někdo chtěl. To bych mohl. No ale dneska jsem vyřešil teda všechny rande, oblečení důležitý. A příště budu pokračovat dál. To vyřeším tohle, to asi příště. Parkoviště ne, tady tu Tiffany vyřeším. Ale ještě, abych to mohl vzít tudy, tady nejdřív ukrást to auto. Někam ho asi budu muset odvíst. On mi pak řekne, že bude chtít ještě další určitě a tak dále, to známe. No a pak bych mohl jít na další misi, tady tu odplatu, protože já potřebuju pracovat pro gangstery. Jsem spíš gangster tentokrát. No pak se uvidí, pak budu pokračovat něčem dál. A dneska bych to uzavřel s těma rande. To by stačilo. Tak zase příště.